10 jednotlivců, 3 kolektivy a 5 trenérů či organizačních pracovníků převzalo ve středu 10. dubna v kině Puls pamětní plakety a drobné dárky za úspěšnou prezentaci města Kopřivnice v oblasti sportu za rok 2012. Své nejúspěšnější odchovance či aktivní reprezentanty nominovali jednotlivé sportovní kluby. Finální výběr byl v rukou sportovní komise. Více než 5000 osob je registrováno ve zhruba 25 klubech a občanských sdruženích působících na území města, včetně místních částí. V loňském roce dle výběru sportovní komise úspěšně reprezentovali naše město tým mladšího dorostu klubu Házené a tým místního badmintonového klubu a hokejisté 7. třídy HC Kopřivnice. Pamětní plakety a drobné dárky dále dostali mezi jednotlivci dva sportovci, kteří byli oceněni v rámci okresu, tedy házenkář Adam Reček a krasobruslařka Nikol Zátopková. Další individuální sportovní výkony byly oceněny u tenisty Dominika Bartoně, hokejistů Patrika Bartošáka a Adama Rašky, plavce Davida Kunčara, badmintonisty Davida Ptáčka a judisty Radka Rýpara. Z žen to byla tenistka Valentina Cváčková a atletka Veronika Šátková. Trenérské a cvičitelské kvality byly vyzdviženy u Jana Vrby z tenisového klubu, Miroslava Kubary z FC Kopřivnice, Jiřího Rohana z ASK a starostky TJ Sokol Kopřivnice Olgy Krejčí. Za celoživotní zásluhy v oblasti sportu byl oceněn pan Oldřich Klos, který byl v roce 1959 jedním ze zakládajících členů místního klubu Házené. Na jeho činnosti se téměř celý život aktivně podílel a věnoval mu většinu svého volného času.